Takže dobrý den, čaute. Já vás vítám u nového videa a dneska jsme tu u hry Fortnite. Jak vidíte, můj nick je mgmatry123 a já to nebudu kecávat, jdem na to. Způsob hry, nebo co vám chci v této hře ukázat teď ve Fortniteu. Chci vám ukázat, jak hraju, nejsem zase dobrý ani nešpatný, kolik mám skinů, všechno takový. Tak celkově jako vám prostě ukážu, o co tu jde, jo, jak už dlouho hraju a takový, že nedávno byla nová season a jsou tu 3 nové místa na mapě, které jsou fakt zajímavé. Já padnu asi tady, protože tam nebude hodně lidí, všichni budou chtít jít tady. A teď jsem vyhrál, takže mám korunku, což mi úplně výhodu nedělá, ale to nevadí. Zdravím bus. Takže takhle. Ukážu vám, jak hraju, ukážu vám prostě tak celkově. Budu se snažit tu tvorbu dělat často a prostě už jsem se to celkem naučil dělat, že stříhání, dělání profilovek a takový jsem se to snažil naučit. Budu se snažit videa dávat 10 až 12 minut. Takový nový můj začátek. A bude to tak. Doufám, že mi dáte like, odběr. Jo, kdybyste se ptali, proč se tu jmenuju mgmatry123. Já jsem se tak pojmenoval. MG Fit má dobré, běž to odebírat. Myslím si, že je fakt dobré. Proč tam mám? Prostě jsem si řekl, že nebudu jenom matry. Budu prostě i MG. Prostě jsem si tak řekl, že to bude lepší. Vysvětlím vám i některé perky, které jste nemuseli pochopit. Já totiž s tím mám taky někdy problémy. A některé ani já nevím, takže prostě některé nehraju, protože já znám většinou jenom ty dobré. Ale některé znám, že je tu celkem lidí, je tu celkem hodně lidí, co jsem čekal jako. Já to stihnu tak jednu hru, protože moc her tu nebude. Takový začátek, takový špatný gameplay celkem. To nevím. A napište mi do komentářů, jak vás baví zatím na to season. Mě baví relativně hodně. Je to tu zajímavé. Ta lupičská season jako takové. Mně se to líbí. Jako, není to nic extra, tak k tomu, aby jsme tak to jsem, dámy a pánové, hodně zkazil. Hodně, dobré, jdeme další díl. Já teď padám tady. Je to, ne, tady. To je sranda. Takže už tak celkově víte, běžte dát like na moje první video. Hrají tam Stumble Guys. A nechci to spoilerovat. Jestli jsem vyhrál, to se v něm dozvíte. Je tam free skin, běžte si pro něj ho vyzvednout. A tady ve Fortniteu. Co se týče Fortniteu, tak tady to hraju o Chapter 2 Season 4, že jo. Ale to bylo takový to, že jsem to ani nechtěl hrát, že mě to kámoš přemlouval. A učil mě to, byl celkem dobré v té době. A prostě jsem to zapl a byl hned nový update, jo, protože já to zapl ten poslední den. A tak já jsem vůbec nevěděl, o co se prostě jedná, že jo. A tak já jsem ani na tom live eventu nebyl, nebo jestli byl vůbec, nevím. No a prostě takový. A nechtělo se mi to ani hrát, že jo. Ale
jsem rád, že mě kamarád přemluvil, že jestli vidíš tohle video, tak asi víš, kdo jsi. Nechci ti říkat, kdybys pak byl proti tomu. Tak, díky moc. To bylo vše. A teď jdeme na to. Mám tady takovou taktiku, která funguje. Ona je sice úplně šílená, ale funguje. Já jsem si vymyslel sám, jakoby. Tady to týka zabiju. To nemá pompu. Já tak mám. Dobrý. Co? Ježišu. Já to vidím na kreativy. Tak jsem vám ukázal, jak jsem špatný. Protože mi někdo šel záda už 2krát. Což čumím. A jako hustý, takže tady máte a tak tady mám nějak těch skinů. Mám jich jako, nemám jich zase tak moc. Ono si řeknete, máš jich hodně, ale všechny jsou skoro z Battle Passu. Fakt jenom pár, který jsem si koupil. Jako emoutů mám celkem dost. Jakože těch jsem si koupil fakt hodně. Archivu myslím nemám ani mě. Protože proč bych si to prostě dal do archivu, to nevím. A teď si to zahrám. Ne mi to tak naskočilo. Toto mě hodně baví, to je moje oblíbené. To tam si vyberte zbraně a střílí to. Mně hodně jde s lukem. Ale teď vám tak ukážu, jakoby. Tak dívám. Vám ukážu. Jak hraju. Čau. Takže toto hra spočívá v tom, že si vyberete zbraně. Já si vybírám prostě ty, které jsou ve hře, většinou nebo spíš ty, co mě baví. Hodně mě baví tento look. A vezmu si nějakou sniperku, třeba tuhle, která ve hře jak jinak. Aha. Dobré. Proti nám jsou protihráči, že jo. A ty tam musím prostě zabít. Ale teďka jsme zrovna začali a to je takový špatný, protože prostě není tu moc lidí. Nejradši jsem rád, že se do toho napojím. Tak ty dostaneš. Já neumím moc snipit, jako, což si musím přiznat. Já ho trefím jenom, když stojí. A to je málo kdy. No, prostě sami vidíte, že mi to nějak extra, spíš mi to vůbec nejde. I ten look mi jde víc. Že to snipení prostě není moje, no. A jestli máte nějakého kamaráda, s kterým si jde zahrát Fortnite, tak ho označte třeba v komentářích. A bude švanda. Teď jsem jim tam dal pěkný hrán pár. Takže teď jdu po tomhle tom, pojď. Ježiš, ano, na blízku. Jeden elimination. Já jdu tam za nima. A už se naše video bude chýlit ke konci. Já tady nemůžu stavit, což je hodně špatný, že tady prostě musím jet. Plus mi tam brala zelená, takže to se nezlobím, že jsem prohrál poslední, ale no,
Já teďka budu tvořit těch 12 až 10 minut, protože se mi to video první uploadovalo snad úplně strašně dlouhou dobu. Jakože fakt strašnou, že snad 3 hodiny úplně, že extrémně moc. Tak já už musím končit naši smrad a děvčata. Jsem rád, že jste se líbili mé videa. Doufám, že jste vůbec líbili. A uvidíme se příště. Díky za sledování. Čau.